Takže čau lidi, jsme u ničeho, žádného videa. Je to z Minecraftu, tímto vážu na tento server. IP bude v popisku videa. Teď jsem na nějaký mega ultra debilní skákače a je tady se mnou Tomáš, který sedí vedle mě, a to je jedno. To je pakoš! Viktore, hebni! Jo, já ho schodil! Ha, máš pověsit, čurák. Počkej, funguje tady tohle. No, nefunguje. Tak to je jedno, všechno, když budete potřebovat, tak se s váma klidně zahraju s Tomem, ještě se... Hele, to je ten hajzl, co mě schodil. Trapák. Hej, jdem do Kauflandu. Máme RSTP. Kaufland. Hej, tak to nemusíš naučit. A tady to nefungovalo, nějaký trapák. RSTP. Aha, napsal Kaufland. To je jedno. No tak se tam budeme podívat a to je jedno. Nevím, jak dlouhý budu mít díly, to se teprve rozhodnu a záleží jaký. Když budu představovat nějaký server, tak nevím, jestli to bude moc dlouho. A zase jsem chcípil, to se už fakt nedá. No tak na to pečem a jdem do toho Kauflandu. Takže... Kaufland. Tak. To má být Kaufland, tady jsou šípy. Maximálně. Tak bude pluk, ne? No, čo mi bude luk asi. Jsem v Kauflandu, vole. Se tady koupím. A jak se mám jako dostat dovnitř? Asi si půjdu postavit dům. A potřebuji dřevěnou sekírku, abych dal resku. Tam jsou nějaký cikáni, jdeme zabít. A já vlastně tu se tam nedostanu, co? Tak nic, Kaufland je úplně na nic. Mohl bych vám ukázat můj starý barák za jinou postavu. A jestli jste neviděli můj sexy skin, tak teď si můžete všimnout. Jsem nezadaný. Nekecám. A fakt, jsem nezadaný. No, nevím, jestli se na něj zapnu, Tome. A neříkej to, Roman by se nasral, kdyby věděl, jak se to jmenuje. A nekoukejte se hlavně na TV hovna, to je to nejhorší, na co můžete koukat. Prej, že Martyho smrt zavinila, videohra, takový keci. Prostě to neposlouchejte, to je blbost. Nekoukejte se třeba měsíc na televizi, běžte ven se psem. Na to jsem koukal od nějakého Adam, jejich vlog, ten to tam říkal. Tak se můžete kouknout. Tak já se asi zapnu za to do nidla, tak chvilku počkejte.